Moje žena mě podvedla s McDonald's brigádníkem. Abych se pomstil, prozradím vám tajný recept na jejich vynikající McChicken. Nezapomeňte si ho uložit, aby nezmizel. Začněte mletými kuřecími prsíčky ochucené solí, pepřem, česnekovým práškem a cibulovým práškem, paprikou a žlutou hořčicí. Vše promíchejte, pak se pusťte do tvarování placiček. Jakmile je všechny vytvarujete, obalíte je ve strouhance panko, pak rozehřejte olej a opatrně je do něj vhoďte a smažte je asi 4 až 5 minut. Nebo dokud nebudou zlatavě hnědé a krásné, přesně takhle. Opečte si brioškovou housku, na kterou hodíte kuře a posypte ji strouhaným salátem, majonézu na horní housku a je hotovo. McDonald's proti tomuhle nemá šanci, musíte si to udělat sami. Pokud jste sledovali až sem, napiš do komentáře, kolik procent máš baterie na mobilu. Označte někoho, kdo tento recept opravdu potřebuje znát a nezapomeňte sledovat pro další tajné recepty.